Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa z GeoGuessru. No a jsme na GeoGuessru, protože je středa, že ano. Už je taková tradice. No a já jsem se rozhodl, že si opět zkusím mapu od kamaráda Lukáše, mapu Česká republika, vesnice a města, protože Lukáš na ní pořád pracuje. Už je tam víc než 4200 lokalit. No a zkusím, jestli se mi náhodou nepodaří konečně udělat 25 000 bodů v režimu no move, což Lukáš tady píše, že je ideální hrát právě na no move režim tuto mapu. Ale bohužel jsou tam stále lokality, ve kterých neexistuje žádná nápověda, což je logické, protože pokud tam mají být opravdu jednou všechna města a hlavně teda vesnice, tak ve spoustě vesnic prostě neexistuje žádná nápověda, která by mohla člověku nějakým způsobem naznačit, kde se nachází. Tak, dáme si to na klasickou minutu a půl, dáme si to no move a pochopitelně, pokud máte zájem, tak si můžete zahrát. Odkaz na všechny hry, myslím, že dneska si zahraju 3 hry, budou v popisu videa. Tak pojďme na to. Tak. Vypadá to moravsky a ano, jihomoravský označník, Pavel Merčák, bohužel teda, Lidická NC Uteska, Utesko, Břeclav, my jsme byli v Břeclavi přímo, teoreticky ano možná. To znamená, Břeclav, kudy vede ta silnice? Zhruba jihovýchodním směrem. A zkusíme si to není Husova. Zhruba jihovýchodním směrem. To by mohlo být tady, ale to na to neodpovídá. Nebo tady bychom mohli být? To docela sedí. To docela sedí. Je tady autobusová zastávka. Čísla domů mi asi nepomohou v tuhle chvíli. Ale směrově to odpovídá velice dobře. Tak co? Bude to tam? 14 metrů, uznalo mi to. Super, super, tak to mám radost. To mě potěšilo. Výborně. Tak tohle vypadá na nějaký sever. Tohle asi nerozluštím. Ale Lukáš vždycky radí, že je lepší se všude rozhlédnout. Třeba za zády mohou být nějaké nápovědy. Bude možná nějaký městský znak. Ale tady se teda obávám, že tady asi nic konkrétního nebude. Mimo nakupující možná. No. Škoda, že nejsme tady blíž k těm Zlínské jaro, hele. Tak to je úplně jinde, než jsem si myslel v tom případě. Já vůbec nevím. Zkusím to tady do Trnavy. Hošťálková možná. Jsou tady docela kopce. Tam do té Hošťálkové. Aha, dobře. Takže to Zlínské jaro mě mělo jenom rozhodit. Jsme byli Mohov, nebo Mochov. No, každopádně, byli jsme na Broumovsku. Já jsem si právě říkal, že mi ta architektura připadá tak jako seversky. Nevěděl jsem teda, kde konkrétně, ale tak nic. No tak v téhle hře prostě 5000 bodů nebude, ačkoliv první kolo vypadalo dobře. Starobrno. Vinař. Pravděpodobně.
Nikolčice. Nikolčice. Tady by se hodilo číslo silnice. Ale to nezjistíme. Májovou zábavu Nikolčice. Takže jisté je, že jsme v Nikolčicích. Ale kde jsou Nikolčice? Budu uvažovat, že jsou u Brna. Protože je tady Starobrno. Spíš bych to viděl... No. Ne úplně na sever, ale třeba tady Ochoz u Brna. Někde tam, nejsou tady Nikolčice. Zkusím dát sem Krásensko někde tady. Ale nevidím to. Tak to nebylo. Tak to bylo úplně na opačnou stranu. Nikolčice tady jsou. U Velkých Němčic. Tak. Jo, tady už jsme byli. Tohle to je... Černá v Pošumaví, pokud se nepletu. Tohle kolo už jsem jednou dostal. Musíme sem. Zastávka bus. My budeme tady. Aspoň myslím. Jo. 5 metrů. Karlovy Vary. Buchenwaldská. Nejde. Asi někde u Nejtku, ale kde konkrétně? Nejdek je tady. Vysoká Pec, Přebus, Šindelová, Černava, nebo klidně i dál Rolava. No je to tady relativně malé. Kudy vede silnice? Tady zatáčí, vede na východ a zatáčí. Tím můžu asi Rolavu škrtnout. Tohle můžu taky škrtnout. Já to takhle jenom zaťuknu. Mohla být Šindelová. Vysoká Pec Šindelová dokonce. Rotava. Ta silnice vede prakticky přímo na východ. Tady už žádné z nich nevidím. Možná tady u Perninku, ale tam to nebude. Výborně, takže mnohem, mnohem víc na jich Beranov. Tyjo. Tak to by mě nenapadlo. No, 14 942 bodů. Věřím, že jste určitě mohli udělat lepší výsledek než já. Největší úlet byl tady. Tam mě zmátlo to Zlínské jaro. Ale určitě si to dáme ještě minimálně dvakrát. Tak, pojďme na to. Tak. A hned na začátek mám pocit. Hledám rodinný dům nebo parcelu. Hodně štěstí. Manětín? 11 kilometrů. Ořešov 9. Nebo Úněšov. Úněšov tady. Do Manětína 11, do Úněšova 9. Může být třeba tady Lité. Nebo Spankov. Moment, kudy vede silnice?
bude dobrá nápověda. Směr sever-jih. Ani Dražeň? Ta silnice je rovná, ale ta tady nikde nezatáčí. Tady jsme byli. Vyloženě na spojnici Manětín, Úněšov. Já jsem si pořád myslel, že to bude někde jinde. No věda. Ale aspoň jsem rád, že jsem si tam všiml té nenápadné nápovědy. Sraz motorkářů a příznivců Jablunkov? Možná Jablunkov? U mody. Tak, to je asi všechno. Co tady bude mít za nápovědy? Ne, to není cedule modrá. Protože tady už nic dalšího není. Jablunkov, mně to připadá jako Jablunkov. Dobře, takže musíme sem. Otázka je, jestli nejsme třeba v Milíkově nebo něčem podobném. Silnice vede směr západ-východ. By mohl být Písek, čistě teoreticky. Mají tady autobusovou zastávku někde? Kdyby tady bylo U mody? Nevidím. A další silnice. Hezký, takže obec jsem trefil. Podle směru silnice, ale přesně zaměřit se mi to nepovedlo. Mělo mě možná napadnout to zkusit podle toho tvaru těch silnic, protože to bylo takové docela typické. Výborně, Dolní Chřibská, Kyjov, Krásná Lípa. No. To je dobrý. Až na to, že já úplně přesně nevím, kde Krásná Lípa je. Si pletu s Českou Lípou. Což je blbý. Teď si to možná zapamatuju, kde je Krásná Lípa. Tady je Krásný les, super. Ještě kdyby byla Krásná Lípa, nebo Dolní Chřibská. Kyjov ne, Kyjov, vím, že je na Moravě, ale ten to nebude, protože tohle není moravská architektura. My sedí někam tohleto někde opravdu pohraničí. Krásná Lípa není náhodou, Krásná Lípa, hraniční přechod. Červená jáma. Nebo Dolní Chřibská. Tohle nevím, no. To je moje velká mezera. To už jsme na Šumavě, to nebude. Nebylo to tak špatný. Tady je Chřibská. To píchl sem někam k Liberci a kdybych to nechal u té České Lípy, tak by to nedopadlo tak špatně. Protože Krásná Lípa je tady. No. Doubice. Možná bych to dokázal podle těch směrovek najít. Kdyby tam byl Rumburk, hledalo by se to líp, ale teď si budu pamatovat, že Krásná Lípa je u Rumburku. A Chřibská je tady. Tak, Nová Ves. Na Moravě. Pohořelice. Výborně, tak to už je lepší. Pohořelice jsou na jih od Brna. Pohořelice. Tady. A teď potřebuju Novou Ves.
Zkusíme podle směru silnice zhruba sever-jih. Mohlo být třeba tohle. Jsou Cvrčovice, no. A tu novou ves tady nikde nevidím. Už jsme daleko. Otázka je, kde taky končí Pohořelice, že jo? A mám pocit, že novou ves tady asi nenajdu. Tak co? Na jich to bylo. Tady byla nová ves. Jejda, mane. A to člověk teda musí zoomnout docela dost hluboko. Proto jsem si ji asi nevšiml. No, tak zatím se to nevyvíjí zrovna dobře. Co se skóre týče. Křimické zelí. Tohle architektura určitě spoustě lidem pomůže. Ale já bohužel netuším, kde to je. Kemping. Pravé křimické zelí. Zahradnictví Lobkovic. Já vím, že podle toho by to šlo taky určit, Lobkovické panství, kde mohlo být, ale tohle je asi největší nápověda, která mi ale vůbec nic neříká. Dobře, Křimice. Kde by mi tak seděly Křimice? Západní Čechy? Nejsou tady Křimice někde? Nevím, jak jsou velké, takže... Nevidím nic. Takže to bylo přímo předměstí Plzně. Zámek Křimice. Tak v tom případě teda pozdrav Lukášovi s Májou. Ti stoprocentně věděli. No a já si teda teďka zapíšu za uši, že Křimice jsou opravdu na okraji Plzně. No a aspoň jsem odhadl, že jsou to západní Čechy. Ideál to není. 19 912 bodů. Je to teda lepší, než co jsem měl v první hře. O nějakých 5000 bodů, skoro přesně. Tak uvidíme, jak se mi to povede do třetice. Opět to dáme jako challenge. Takže pokud si chcete zahrát, tak si zapauzujte video a klikněte na třetí odkaz v popisu videa. Tam budete mít možnost si zahrát. Nepotřebujete k tomu placený pro režim, stačí vám jenom registrace na GeoGuessru a takovýhle her, takovýhle výzev můžete hrát, kolik chcete. Není na to žádný limit. Tyjo, tady byli Lukáš s Májou. Když to hrála Mája. To je Lipno. A jeden z přívozů. Ale který? Takže ona to měla zakliknuté dobře. Myslím, že to bylo tady. No, víc toho asi nevymyslím. 43 metrů a už mi to sebralo body, už mi to sebralo body. Přívoz jsem měl dobře, ale měl jsem špatně tadyhle tu křižovatku. Takže 25 tisíc bodů nebude ani v tomhle kole. Jaroslavice. Znojmo. Možná. No, rovinaté je to tady dost. Já můžu zkusit, jestli u Znojma nejsou Jaroslavice.
Takhle zapíchnu jenom. Jaroslavice jsou tady. To znamená, že my možná přijíždíme od Strachotic. Že do Jaroslavic je to blíž, což by asi i sedělo. Koukáme se směrem na jiho západ. A to bychom měli být v obci. A nebo... Ne, to je taky. Teoreticky... Ne, to je taky v obci. No ty jo. Koukáme směrem na jeho západ. Tady. To je taky obec. Tady. Tady. Jedině tady. Jo. 13 metrů. Uf. Ty jo. No hledal jsem nějakou silnici, která by měla odpovídající směr a nebyla v obci. Super, tak z tohohle kola mám radost. No. Plzeň. Střela. Já a památky. Tak co, kudy teče střela? Mám pocit, že je to někde v téhleté lokalitě. Jsme tady tudy jeli v noci, když jednou řidič neměl dálniční známku a potřebovali jsme se dostat do Německa. A ne, nepřeváželi jsme migranty, nebojte se. Budeme teda na silnici první třídy, velmi pravděpodobně. A nebo kdyby to bylo... Tyjo. No. Teď jsem teda v hodně velkých problémech, protože já ani nevím, kde teče střela. Já chápu, že tady je spousta nápověd. Že by to bylo tady? V Plané? Kudy vede ta silnice? Směrem jihozápad. Neteče tady střela, ne, Planský potok. Tak to je... To bude blbě, ale tady někde to je. Tady to bylo. Plasy. Tak nakonec jsem si to spletl s něčím jiným, co je v téhle lokalitě, protože tady po té silnici jsem ještě nejel. No jo. Dobře ta kola začala. Pak stačí jedno takovéhle... Ledeč nad Sázavou Čáslav? No, ale kilometráž teda... Jsme daleko jak na přečtení názvu, tak i na přečtení kilometráže, ale tohle mi připadá jako dvouciferná čísla. Ale třeba 19 a 20 nebo 30 klidně, no 30 spíš ne. Dobře, ale budeme teda mezi Letčí nad Sázavou a Čáslaví, to znamená na téhle spojnici. Vypadá ten název. Je to spíš delší název. A silnice běží ve směru jihovýchod. Která se na to napojuje. By se dělo tady, ale tady nejsou žádné obce. Tady by to mohlo být. Ještě tam stihnout zakliknout, no. Zoomoval jsem, chtěl jsem kliknout někam, myslím, že sem, no, ale bohužel už jsem to nestihl. Minuta a půl byla trošku rychlejší, než jsem si myslel. Tak, Nový dvůr, nové zámky. Ty jsou na Slovensku, ale...
Nové zámky bych na Slovensku našel docela bez... Jo, moment, nové zámky jsou i na jihu Čech. Ne, to jsou Nové Hrady. Takže pořád jsem v těch samých problémech, ve kterých jsem byl. Nové zámky. Vůbec netuším, ale vůbec. No, kdyby šlo o nové zámky na Slovensku, tak to by nebyl problém, ty jsou tady. Právě, že tohle je Česká republika, ne Slovenská. Takže nové zámky absolutně netuším. A tady jsou u Olomouce Mladeč. U Litovle. 16 828 bodů. A já si to dám dneska ještě jednou. Samozřejmě máte možnost si zahrát taky. Stačí jenom kliknout na odkaz v popisu videa. A pojďme na to. Sokolíčko? Možná. Tyjo, to je kvalita těch fotek. To absolutně netuším. Ale vůbec ani u jednoho si netroufám odhadnout, co je tam napsáno. Sokolíčko. Je to tady relativně hezky upravené, že nějaký extra chudý kraj to asi nebude. Tak sem k Novým Hradům. My jsme byli takhle u Jihlavy. Sokolíčko. Jsem vůbec nevěděl, že tady něco takového je. No vidíte, takový kousek od Jihlavy, kde žiju. Měl bych se stydět, že tohle nevím. Autoservis, výkup surovin. Vím, vím, kde jsme. Ne, nevím. Nevím, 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 nevím. Už jsem si myslel, že mi to připadalo povědomé, ale ne. Krystal Bohemia. No nebýt tady, to je jedno, připadalo mi to jako Havlíčkova Brodu, ale... No vůbec nevím, kam tohle dát. Dvoukolejná trať, elektrifikovaná, poměrně moderní. Krystal Bohemia. To bude blbě, ale já to píchnu k tomu Brodu, protože mě nic jiného nenapadá. Okrouhlice světla nad Sázavou. Už by to bylo tady? Ne, ne, ne. Poděbrady. Poděbrady to byly. Což jako v té světle tam... Tam sklárna je. Konkrétně teda, když se přijíždí od Havlíčkova Brodu, je sklárna tady. Krystal Bohemia tady. Tak jsem si myslel, jestli tady třeba nemají nějakou pobočku. Evidentně ne. Hrušovany nad Jevišovkou. No, dobrý. Že jsou někde tady.
Akorát si teda nejsem vůbec jistý. Tak tohle je jako docela ostuda, že Hrušovany nad Jivišovkou neznám. To je blbý. To je blbý. Tady ne, tady ne. Mám pocit, že je to někde blíž k Vysočině. On je to vidět na docela malé úrovni zoomu. Takže ani to nebylo tak blízko Vysočiny, jak jsem si myslel. Takže velká, velká chyba. Tak co tady? Dráchov, Lužnice, 159. A to bych snad najít mohl. Snad. 159. U Lužnice. 155. 159. Dráchov. 147, 159 Dráchov. Tak. Budem tady. Jsme před. Koukáme směrem na východ, což sedí. My jsme teda před. Jsme v podstatě na křižovatce. Jo, 2 metry. No, tak aspoň nějakých 5 000 bodů, když už... Ježišmarja, je! Tohle kolo mám snad po třetí už, a já si to nikdy nezapamatuju. Ten, Ježišmarja, minule jsem říkal, že si to zapamatuju. Není to někde v Brdech? Krausínov nebo Krusínov, Krušinov. Křešín? Ne. Není to Křešín, ne. Krusínov nebo... No to bude někde úplně jinde, že jo? Já si to zase pamatuju špatně. Bych se nedivil. Tak co? O kolik jsem se sekl? A myslím, že je dost. Víc na sever. 34 kilometrů, ale už to zpřesňuju. Nová ves, Rousínov. Takže, doufám, že si už konečně zapamatuju, že je to na Křivoklátsku, u Krakovce. 13 894 bodů, tady jste určitě udělali lepší skóre, mě teda nejvíc mrzí tady ty Hrušovany nad Jivišovkou, ty jsem teda pokazil brutálně. Další hra už dneska nebude. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. Lukášovi moc děkuju za to, že tuhle mapu vytvořil a že na ní pořád pracuje. Mapa tedy stále čeká na to, kdo jako první pokoří 25 000 bodů v režimu No Move, protože jediných 25 000 bodů získal zatím hráč, který, my teda nebudeme hrát už, ale hráč, který potřeboval 21 minut, což naznačuje, že velmi pravděpodobně hrál nikoliv na No Move. Takže stále je před námi ta výzva, kdo to dokáže. Dneska se to nerozhodlo, třeba někdy příště. Tak se mějte hezky,
Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a pokud chcete dostávat upozornění na nová videa, tak se stačí jenom přihlásit k odběru a systém vás automaticky upozorní na každé nově nahrané. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.